Já si vás dám teďka. Tobík má narozeniny, tak aj, Tobíka máme tu písničku, Tobík má dneska narozeniny. Jaký Tobík? Tam ti psal do chatu, že jo, musí číst. Ahoj, pozdravíš mě, mám narozeniny. Já tady mám od tebe moderátora, což je škoda. Ahoj, zdravíme a přejeme veselé. Šťastné a veselé. Tak tak povím, že všetko najlepší. No. Škorbe, ty jsi ještě nikde v nějakom jinom vesmíru, ne? Nevěděl se prostě vyjadří. Škorpe, ty mi neříkej, že nikde děláš, ty se nemíš vyjádřit. Já jsem umím vyjadřovat výborně. A to jsi byl na tým... Goldwing Farm. Ale oni... A tak tahle ta farma mi vždycky šla, ale... A já to tam musím hrát za killera. Proč musíš mať pazuru? Cože? No ne, vidím, jak máš pazuru. Já tebe mám v pazuroch? Ano. Jsi obsese. No, to znamená, že za tebe dostane víc peněz. On je prý mě, ale. Plechtíku 20 českou ještě jednou, díky za 90. Je, Nurska, tak to přeju hodně štěstí. Jako začátečník za ní hrát je opravdu jako docela bolest. Já si vždycky vyberu tu nejvíc nejlepší. Vyšel za klády. Nesu klád. Pěločko. Je takový zvláštní, nemít žádný perky, ty krásu. Klesu zády. Chod do sieni hamby. Choď do kelu. Oh, to je I go to Kello. Kello. Je tady Kello a Gamer? Ne. Kello Gamero. On vidí tím... nějaký on vidí všetky generátory. Co to je? Já jsem zmačk pravý a něco to udělalo. Ty jsi Nurska? Nevím. Ty jsi Nurska? No. Když můžeš se teleportovat. Hej. Aha. Nurska. Ale umírám, si tam koukám. No, neumíráš. Mně to přijde, že umře vždycky. Jo, tak jako musí se pořádně nadechnout, chápeš, jako... Dneska jdeme hororovou night. Koho to vidí? Koho to vidíme, bystré oči? Není to pocestný? To je to po moje pravici. Je to pocestný. Emily, to jsi ty? Toto vidí. Ne, to nejsi, počkej, já nevím, já nikoho nevidím podle sebe. Já opravuju, no. No. Je to pocestný? To je kámen. Ale proč to zapomněl já? Protože tady chodíš jak blondská. To budu já? Jo. Určitě. A jsi skoro mám. Najdi si někoho jiného. Já taky. Nemám nikoho jiného. Nice. I love you, krev. Tento stream byl zakázán. Ako to, že to je za mě víc peněz, neznamená, že můžeš jíst. Emily, ty krvácíš. Já. Fuck! Už je hodně blbý, když se killer likne. Ale když se je blbý, když se likne Survivora. Ježiš, on je za samou bohatstvo. Boha je... Fér. Boha je... Škorp robí něco? Ne, zase, znáš Škorpa, ten život nic nedělá. Mě Emily zmizela. Ne, to nebyla Emily. To nebyla Emily, to jsem byla já. Já se lubím. Je vás tady moc. Vážně? Vážně si musí vybrat právě mě. Ale Škorpos! Sakra. To nebude Škorp! No to je nějaká černonoha. Já vždy si zabiju první oběť. No pojď pak... se, pojď. Mě jo, Emily zmizela. Prostě to dělej. Teda ta. Škorpe, opravuješ? Mě zmizela. Můžeme upravovat. Škorp tu s námi není? Ten hajzel. Škorp tu je a pobíhá tu po mapě. To je zelená. To bylo 2 mm, ale ti říkám. To je fakt zajímavý pohled. Nedělejte tam děti, pane. Proč za ním běháš? Tak právě, já tě chápem. A on tě to nevidí? To byla Emily, že? To má takový bordel, že než to dohrájem, to takový nevidí do té doby, kdo hrál koho, tyjo. Ach jo, proč jsi mi poprvé řekl? Ten je slepý, ty vole. Já nevím, já ti mu říkám zpětka, to je nejlepší. Vážně má neviděl? Ne. Okej. Okay. Nebo on vidí len mňa. Ani těba nevidí? Emily. Ty obrý, že ho vidí len já. On je slepý. Ty do kelu!
Mně se lubí, že Emily tam naháňá tam killera a killer. Zase škorb do prkínka. Škorba poznám, že tady má jedinej chlapecký oblek. Ah, ah, někdo to schytal. Ty krás, jak to rozbí. Face. A to byl kousek, aspoň hit Emily. To mi hrozně... Dám ti hit na konci, teda pokud nemáš noet. Co nemám? Noet. No. Nohy, jestli nemám. Nohy, ano, že si to. Nepojde no one escapes the death. Na Emily, dám Emily peču, to je moc dobrá. Musí najít jináčí objekt. Mary, ty žiješ? Já ještě žijem, ale čekám na heal, ale nikdo nedejde. Lebo já tě nevidím ani. Vidím tu Emily, škorb je vedla mňa. Ale za chvilku budou dvere. Brány budou za chvilku. A máš to, ty malá mutu. Ty malá mutu. To se mu patříš pomstit. Chceš něco říkat? Ona mě kopla, nebo co to bylo za perk? Tnočko, aha. Počkej. A já jsem zmala kus. Vy jste si už otevřeli dveře? Jo. Ne. Jakoby ne, jenom že můžeme otevřít dveře. Tak to vůbec. Už vůbec. Máme všechny generátory hotový. Vůbec nepřipadá v úvahu. Je tak chytrý. Je tak chytrý, rychle. Podle mě tady to išel. A proč se má furt vidí? Je tu. Dobře. Doufám, že paleta pomáhá. Jo, paleta pomáhá. Stoj, no, jakoby někdy. Stoj. Záleží, jestli to s tím umí nebo ne. Bacha. Je. Jak si ti dokážu teleportovat do palety. Ale Jay-Z, můj snoubenku si vemu. Do pekla s sebou. Ne. Gate open. Ne. Tomohle se říká body block. Tomohle se říká body block. Je, tnočko. Oh, tak to už na to kašlu teda. Tam tady otevřel právě. Si mě. Jo! Někoho jsi vzal? Ne, ona už jsi vzal. Jsi tam poplazila, ne? Použila nožik švátěrský. Jak on, jako já to k 13. Ale pěkně ne, aspoň pár hitů. Pěkně no. No, dobrý, jsi šikovný. Podívejme se na tabulku. Děkuji vás. A prej, že nic nedělám.